tak nervózní zápas a my jsme celý zápas dotahovali a povedlo se nám to v poslední minutě a škoda těch nájezdů, že jsme žádnej nedali, ale Slávii gratulujeme a rozhodne poslední kolo. Ta tabulka je vyrovnaná, takhle by to mělo vypadat v té soutěži a jediná to smutný to, že vlastně přijdete do šatny a před 10 dněma kluci tam sledovali olympiádu a ty tam sledujou zprávy a válku. To je strašně smutná událost a to ten hokej pomíjí i u tohohle, ale dneska to je asi spravedlivý. Jo, bereme bod Slavie 2 a jo, i když ten sport teď je na druhém místě, tak prostě musíme to respektovat a blahopřejeme Slavii. Poslední zápasy, my hrajeme o všechno vlastně. Stejně jako dnešní zápas, my jsme ho dobře rozehráli, šli jsme do vedení. První třetinu jsme vyhráli, potom jsme šli do vedení 4-2. Bohužel druhý zápas jsme to vedení ztratili. Vlastně potom nájezdy, samozřejmě jsme rádi za ten druhý bod. A chtěli jsme mít 3 a to se nám nepovedlo a měli být rádi za ty 2.